Na chlapče. Dáme si dneska PR. Co? PR. ICT. Daj, on je do live. Vyrovnej záda, more, co děláš? Nemluv, more, dávej. Jo, ne. Vy ani nic, 5 kilo tam máme. Kolik? 6. Nikdo na nás nekouká, ale... Sedí dopředu. Jak mám dopředu? Tak se vyrovnej. No. Tak jak já, ne? Aha, prom.